V této části si ukážeme, jak na nějaké fotografii odstranit zamlžení. Jak sami vidíte, tato fotografie není zcela jasná a vypadá, jako by byla vyfotografována v mlze. Je to způsobeno tím, že byla pořízena proti slunci. Totéž se vám může stát, i pokud fotografujete v noci s bleskem a objekt je ve velké vzdálenosti. Ukážeme si, jak toto zamlžení odstranit pomocí křivek. Ty najdeme v nabídce Image, Adjustments a Curves. Nejprve si povíme, co to křivky jsou a k čemu slouží. Tento graf vyjadřuje vztah vstupních hodnot tónů na ose X a jejich výstupních hodnot na ose Y. Práce s křivkami spočívá v úpravě této přímky, to znamená v úpravě vztahu vstupních a výstupních hodnot tónů. Zní to příliš komplikovaně, ukažme si to tedy konkrétně. Klepnutím myši vytvoříme na křivce tzv. Řídící bod. Tento bod můžeme uchopit a táhnutím upravit průběh křivky. Vidíte, že pokud posuneme bod doprava dolů, tvar křivky se změní tak, že nyní vstupním hodnotám tónu přiřazujeme nižší výstupní. Tím jsme celou fotografii stmavili. Nicméně jsme částečně odstranili náš problém, tedy zamlžení fotografie. Podívejte se, co se stane, pokud křivku deformujeme naopak na druhou stranu. Jednotlivým tónům jsme přiřadili světlejší hodnoty. To můžeme porovnat i na těchto aktuálních číselných hodnotách vstupu a výstupu. Zde je též možné zadávat konkrétní hodnoty. Veškeré změny se okamžitě objeví přímo na obrázku, pokud tedy máme zaškrtnuté políčko Preview, tedy náhled. Stiskneme klávesu Alt a klepnutím na tlačítko Reset vrátíme provedené změny zpět. Nyní upravíme křivku do výsledné polohy, a to asi takto. Ještě si ale přidáme další dva řídící body. Musíme dát pozor, aby se křivka nedotýkala okraju grafu, protože tím bychom zúžili rozsah použitých tónů. Jak vidíme na obrázku, má to spíše negativní efekt. Takto jsme tedy odstranili zamlžení z naší fotografie. Pro případ, že bychom podobných obrázků měli více, si tuto křivku uložíme, abychom ji nemuseli vytvářet znovu. Tlačítkem Save se nám zobrazí známé dialogové okno pro ukládání. Uloženou křivku poté načteme tlačítkem Load. Dialogové okno nám nabízí ještě jednu možnost, jak si celkovou úpravu obrázku zjednodušit. Nejprve ale vrátíme fotografii do původní podoby. Stiskneme tedy klávesu Alt a tlačítko Reset. Zjednodušená úprava obrázku spočívá v tom, že klepneme na tlačítko Auto. Tím jsme docílili toho, že je nyní v obrázku dosaženo maximálního kontrastu v každém jeho barevném kanálu. Je tak činěno zcela automaticky a nemůžeme nastavit žádné parametry. Pro náš případ to ale není zcela ideální nastavení, proto se vrátíme k námi vytvořené křivce. Klepneme tedy na tlačítko Load a křivku vybereme. Změny potvrdíme tlačítkem OK. V paletce History se vrátíme o krok zpět a porovnáme rozdíl. Je to opravdu změna, s touto fotografií se již můžeme pochlubit svým přátelům.
Ještě je třeba podotknout, že každá fotografie vyžaduje jiný typ úprav. Křivky jsou tedy nástroj, který potřebuje trochu cviku, takže jej neváhejte zkoušet.